tady vlastně začal Lesík 1984. A nevím, těžko říct, možná je otázka na něj, jakoby jestli on to v té době definoval jako rap, nebo jestli to byla prdel. Hej ty tam, co se zač, jsem tady a co ty tu děláš? Přijel jsem se hrát, bych zas len, jsem tu jenom host. Tak koukej zlízet rychle dost, abych nenarazil svůj rukou na tvůj nos. Ha! Jo, honem taky naval prachy. Kolik máš? Neslyšel jsem, co tak čumíš. Tu máš. No vidíš, že to jde. Na té stanici By and Dry se tenkrát začaly pouštět prostě tyhle ty věci z té Ameriky a prostě najednou ty lidi tam nespívali, najednou ty lidi tam recitovali a rytmicky. První, co si já pamatuju a co můžeme doložit, byli manželé, protože v době, kdy jsme my dělali zkoušky a skládali jsme věci a připravili jsme ty punkové undergroundové koncerty, tak manželé už měli nahrávky, takže jsme je z kazet poslouchali. No, strašně se mi to začalo líbit, no a pak jsem slyšel skladbu New York, New York, Big City Dream od skupiny Grandmaster Flash a bylo to jasný, jakože Jižák, město snů. Tak jsem si sednul, udělal jsem text Jižák vlastně a na muziku vlastní, po kterou jsem se pokusil, jsem udělal první vlastně věc rapovou a to byl ten Jižák. A takhle to vlastně začalo. Já už jsem vlastně v těch 70. letech recitoval ty básničky do těch instrumentálek, jo, a začal jsem dělat takové ty rýmovačky, takové ty hoblovačky, že, a to už byl vlastně ten old school, co dělali v Americe ti černoši, že. Prepovalo se o chlastání a o holkách a o chlastání ve stovce a tak prostě o normálních věcech, o kterých se repuje dneska, ale tenkrát se prostě chodilo do hospody a chlastalo se pivo a byly deprese z života, stejně jako jsou dneska. Ale to by ty hoblovačky a prostě ta doba už je pryč, je hoblovaček toho old school. Bylo to opravdu takový vnuknutí od Boha, který skončilo a hotovo. To, co nakoplo tu scénu úplně z toho, jako z toho nejužšího proudu, někam vejš, tak byly, kromě samozřejmě klasik, co byly VVV a Kolča, tak byly jednoznačně Orionový demáče, jakoby na Jižňáku prostě měli všichni kazety, na Ačku měli Beastie Boys a na Bčku byl Vorel s těma demama. Tak... Po revoluci 89, to bylo nějak 12 let, tak to jsem střihl první rap, nějaký Run-DMC, Run-DMC, Public Enemy. Tam bylo ještě Fat Boys nějaký úplně na MTV. V té době ještě jsem nosil debilní patku a vepřovice a pak mi to pustil kámoš, s kterým jsme začínali malovat tam. A říká, ty vlastně šel tohle. Já jsem se z toho úplně posral. 93-92 v moje pátý třídě, teda v pátý třídě, v osmý třídě jsem psal něco ve škole, no má je v lavici a pak jsme přišli prostě, pak mi někdo řekl, že kámoš vedle dělá na Amize beaty na Commodore, tak jsem tak udělal nějaký beaty a pak se to nějak zdokonalovalo, no, jako pak jsme udělali ty dvě dema. Pro mě byla zásadní jakoby kazeta Penneru, prostě, která obešla celou Prahu, tyhle, z obou stran hraná. Myslím, že to byla jedna starší a novější deska. Ani vlastně pořádně nevím, jestli se to nějak jmenovalo ty desky, ale prostě Penner je Orion, no, to je ten jako v podstatě mi vysvětlil, jak se má rap dělat. No. I když to ještě v té době bylo ještě v plenkách a ten rap byl takový trošku jiný než dneska. Teď všichni poslouchají hip-hop. Dokonce možná už to mají povinně ve škole, já nevím. Žák, město snů, my žijem už spoustu dnů. Proč vlastně tyhle ty featuringy a kombinace? Tak v podstatě jakoby celý ten koncept byl takhle nastavený, ale kdyby to ten daný interpret nebo jakoby účinkující nechtěl dělat, tak to vlastně neudělal. Rozhodně bych tomu zase nepřikládal nějaký fatální jako význam.
určujeme směr, ani náhodou určují směr vždycky ty umělci, že jo, a to, co udělají, nebo to, o čem se rozhodnou, že natočí a udělají. No. Paráda. Tady je 500 kusů té kompilace z Propadení. Ty vole, máš se dobrý. Ty krava, tady nebyla ani... Ahoj, čau. Tak se nic nezměnilo, vej.